Dneska si zahrajeme mapu od fanoušků. Bude to zajímavé, takže sleduj až do konce. A jdeme se podívat na tady tu mapu. Máme tady Ownera, Bacob 0356, který to udělal, a máme tady Dragona. Je to IM Reset Time. Reset Time, díky. Ukaž dveře, od... O, jejda, Puška, to už je začátek. A my už jsme tady! To jsem nechtěl. Je... Počkej, ale to tohle vypadá, to počkej, tohle vypadá zajímavě. Ne, tohle vypadá hodně, jakoby. Pěkný. To je fakt pěkný, tohle je reálně dobrá mapa. Bacob něco říká, nazdar, ty jdeš pro 100 000 odběratelů, že? No to kde budeš to? Muset hodně Lidi skákat, aby je získal. Ne, já koukám na ty aplikace, já koukám na ty aplikace. Jakože San Andreas nemá jen tak někdo. No to nemá, no to ne. To... Jakože mohl si stopnout ten stream líp, no jako no. A vyscreenshotovat, vej? Ale jednak ujedný jako... můj v celý pokoj, ale že jo. Gaučík je dobré. No právě. Takže to jo, takže no tak jo, už to se střetí osobi, to se střetí osobi skáčím. No to je actually jako docela těžký, kámo, já to nechám. Mě se asi rozpadla, já jsem se rozpadl. Dobrý, dal jsem to tak. To no a kouji se tady ještě, hezky se použil můj skin, když jsem byl ještě vysačku tady. A jo? Hezky vysačka. Počkej, to je taky ze streamu všechno. Gitárka, ale hokejka, gitara vzadu. Cože? Cože, kámo, tohle je fakt kámo úplně děsivý. Mě to vzalo, takže tady takhle nahoru se jde, jo? Mluví tady se mnou Bacob. Je. Ukáž? Kus vybrat správnou pavučinu. Jo, tak to se naučil takový ten fígl, ne? Že? No já jsem to typnul, ale vlastně jsem nepoužil fígl. Je to pravda, OK. Jo, tady jezdí pavučina. Obejdu si nějak? Obejdu. Jakože takhle prostě můžu najistit. No tak, jo, mě dal hit, ale jako přežil jsem. Teďka co tady? OK, tady máš okno. Tady to, se jde po tady se nebo okay. Ale hokejka pěk, dobrá, jakože. To jako, ale tohle to obíčko fakt ale rádě. Ventilačka zase nevím, to zase trošku jako přehnaný. To mám i teďka. No tady jdu na ten fialový blok, ale hokejka je modrá, je? Je. Hezky, hezky. Dobrý. Čus, tak, ale třeba jsem o tobě vůbec nevěděl, že máš tady myš prostě. No, tak to můžem poděkovat, že nám tady udělám mapu, že teď už to vím. Čus, easter egg nějakej, nebude? O, oh, je tady easter egg, nebo asi takhle to normálně funguje, to není easter egg, že? Bláho, cože, to je actually... Počkej, ale věděl jsi to o svým domě, jako tady to... Nevěděl, tady... nevěděl. Aha, pěkně. Ono to lízne. Prostě to lízne. Jo, to tak tobě fungují, ale checkpointy. Co to je, prostě zalehš tady to. Tak to, hochu, tak to jsme... Jo, až tak, ludíško, tady podle mě hned. O, oh, fakt že jo? Co jsi trefil? Mravence tady taky tohle máš, je no. To možný? Aha, mě to zabilo, když jsem byl na mravence. Jo, taky mrtvej. Ne, ty budeš od náměstí. Budu no. Tak to je ale docela na nic. Ne, mravenci. Mravenci. Ty budou štiplavý trochu. A čo, cože? Aha, no, ale to je prostě... Kdyby tě to nezabíjelo, i když tam stojíš, tak by to možná bylo jednodušší, no. A jak... Já jsem tady prostě na televizi. Já se bojím se skočit. Že jsi na televizi? Mě to tam vždycky skočí na televizi místo toho, abych šel dolů. Dobrý, dobrý, dobrý. Já když skočím, tak... Takhle, když skočím, jo, teď. Hm? A jo? No, tak seš na televizi. Ne! To je mohlo uznat. Yes. Uznalo, tak a teď, ježíš, lízát. Cukrlátka, cukrlátka. Au, kdo vysypal předem. No, tak, ale to uznaj, že... doufám, to uznaj. Já jsem myslel, že tady Golden Button. A jo? Za 100 000. Za 100 000 Golden Button, to bych chtěl. A kam teď? Jezu, se zmenšil! No, půjdu k virusu, půjdu. Jo, jo, musíš na virus. Počkej, ale to se takhle veřejně ví, že máš virus. Jo, a jo, a jo! Ty bláho! To je takhle veřejný, jo. Co ale se to, to vysvětluje docela, že prostě padá. No, to je Mr. Beast takový challenge. A nejsem náhodou možná vyšší, jakože avatarově, že mi to nejde, nebo jak to mám brát, jako. No, jakože jo. Jako tady jako, to jo, jo, že on to dělal. Jo, a on už, to docela zlehčuje, to vypadá. Ale kam se má furt problém to dát? No, už to vím, no. Jo! No, ale tady není vain point. Ale, jakože když to dobře načasuju, tak by mě tělo mohlo spadnout, ne? Jsi to dál? Jo, ale... Možná mě dal got all. Jo, dal mě, aha. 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 A ono takhle. Ah, už ses vysypal. Už ses vysypal. Takže, jsme tady konečně a jdeme dál, jo. Musel jsem si tady pomoct trochu. Ale je to vlastně jakoby nedomyšlený, protože... Aha. Měl by se to jako testovat jo? S největším avatarem, co se dá nastavit. A nebo by to nějak mohlo automaticky dát jednu míru avatar. Tak, a teď jaký? Tak já půjdu pravej, protože... Prostě pravej.
Já jsem v kanceláři. Tady bude bez tak nějaký secret, kámo. Yes, no tady má 7 hodin nahraných. Win? Easy. A tady už je stříbrnej. Už já už jsem to dohrál, Jarve. Takže pokud se vám video líbilo, tak zanechte like a samozřejmě pokud chcete tyhle videí, tak určitě dělejte další mapy a my se rádi zahrajeme.